Já se jmenuji CZ Minecraft CZ a připravil jsem si pro vás moje první video, které se jmenuje příkazy v rezidenci a tak dále. Takže postavíme si třeba nějaký malinký domeček. Jo, já připomínám, že nehraju na serveru, protože mně se to líp ukazuje tady na tom, protože je to pro mě lepší. Tak, máme to přesně, ano, máme. Tak, se mi tu nějak spamujou prasata. Jděte pryč, prasata, dobře. Tak, domeček už bude za chvilku hotový. Blahozuje prasat. Oni tu mají snad nějakou pastvu nebo co? Nevadí, nebudeme se zabývat nějakýma blbýma prasatama. Ale zase jsou dobré na jídlo prasata, že? Já bych vám chtěl říct něco, že už bude vycházet, jestli to ještě nevíte, Minecraft 1.4. To už bude trošičku dobře namakané, protože tam už budete mít třeba elixir na neviditelnost, což třeba v obyčejní 1.3.1 nejde ještě. A Minecraft 1.4 bude spíš taková dekorační hra, jakoby. Taková dekorační hra, že tam prostě budete mít různé, že tam prostě se přidají různé dekorace a tak. Jasně, já vítám, trošku se mi to seká. No, spadni dolů. Já stoupám pořád výš. Už padáme. Jsem si oddych, málem jsem vyletěl do vesmíru a podíval se na měsíc. Toto video je moje první. Já myslím, že už jsem to říkal, ale nevím, jestli jste mě slyšeli. Uděláme si ještě podlahu, potom střechu a vrhneme se na to. Mezitím si můžete připravit dřevěnou sekeru. A nic, dobré, jenom dřevěnou sekeru. Ne. Trošku se mi to seká. Buď to je lagama, nebo se mi to fakt seká. Asi tím, že natáčím přes počítač. Jinak moje videa jsou na CZ Minecraft CZ SK, tak, CZ SK. A vrhneme se na to. Tak, počkat, ještě potřebuju dveře. Oni jsou tady a tady. Tak, dobré. Dveře můžeme vyhodit pryč. Dobré. A já jsem je zase zpátky vzal, sakryš. Tak, dřevěnou sekírku. A já teda nejsem na serveru, takže vám to jenom tak ukážu. Nesmí rezidence zasahovat do jinčí rezidence, protože jinak to bude, jinak vám to prostě nepůjde. Takže levým tlačítkem do jednoho rohu a objeví se vám tam takové zelené napsané a takové červené v závorce číselka. A pravým do tohohle. Napíšete res select vert, enter, ale tam res create, třeba CZ minecraft jak CZ dům. Nesmíte mít v rezidenci prostě mezery, protože jinak vám to nepůjde. Můžete tam dávat jenom takové ty dolní to se používá spíš jako mezera. Tak, ještě vám ukážu jeden příkaz,
který se, no ještě dva příkazy vlastně, když napíšete c private, tak a dáte enter a vám se tam objeví takové barevné písmenka, tak to je jako, že prostě máte to c private a když kliknete potom na dveře, tak máte je prostě uzamklé a prostě se vám tam nikdo nedostane. Tak, ještě jeden příkaz. A ten příkaz je, když chcete jít třeba, portnete se na spawn a pak třeba do nějakého obchodu a zapomněli jste si tam dát set home. Tak, když nebudete chtít jít chodit daleko, tak prostě dáte t/set home. Tak, a prostě se portnete tady na ten bloček, tady na ten, že jste si tam prostě dali set home a prostě tam budete a portnete se tam prostě. Tak, to by bylo asi všechno o Minecraft rezidencích a já se s váma loučím. Připravím si pro vás moje druhé video, které se bude jmenovat Minecraft příkazy v rezidencích. Takže čau čau.